Měl jsem hlídat, teď je křečka. Dala mi ho se slovy, ať u mě chvíli přečká, ale křečka uhlídat ti. Měl se jen tak lehce, zvlášť když se vám moc nechce po pokoji, ať si běhá. Na koncom si lehnul, zápětí se ani nehnul, tlačilo mě do zadkromě. Poštazuj, co si se vidím teď tu, prosím, hej. Ležel jsem jenom na televizním ovladači, ale křičtí švitoření. Slyšet mi jenom zvláštní smrad se lidem od topení. Znovu se mi dech zatajil. Večerného křička mi před tetou neobhájil a dřív než tam s tebou seknu. Měl bych asi vymyslet, jak teď je potom řeknu, hej. Já ho fakt zabil, ten bídák sežral magnet a k to peníz se přitavil. Hej, teto, co na to říct, že můžeš si ho maximálně připnout na lednici. Hej, teto.